Takže výroba telefonních karet je celkem jednoduchá. Začíná se potiskem a končí to balením. Potisk je jednoduchý, přední strana, takzvaná čipová, se tiskne jako první z pravidla. Tiskne se to pravdě podle počtu barev, já nevím, offsetu, třeba 4 barev nebo barev, záleží, kolik barev se použije. Tiskárna vypadá tak, že v každý vaničce je zvlášť barva, ve kterém neustále běhá míchadlo, aby se eventuálně mohla ta barva doplňovat a zamíchala se. Pak se to nabíracím válcem přenáší do vlastní tiskárny. Potisk v odborných kruzích zvaný print je celkem rychlý. Dá se to říct celkem jednoduše. Kontrolní otázka, jak rychle se tisknou telefonní karty, tak dávejte pozor, já vám to teda řeknu. Někdy i rychleji. Takže vyjíždí přední strana potištěná, přijde kontrola většinou z laboratoře a zkouší se, jestli se barva drží, jestli není ošlíplá. Samozřejmě v samotné tiskárně se laserem až do sucha vysuší ta barva, aby se ty karty takhle navzájem nepřilepily. Zkontroluje to borec z labiny, všechno v pořádku, vrací se zpátky a dává tu kartu, kterou vyzkoušel, je v pořádku, zpátky do výroby. Když to ten mamlas dá v obráceně, tak vznikne obrácený tisk. Takže tady vám to ukážu, jak to asi vypadá. Tahle ta strana je klasicky přední strana čipová, potištěna, všechno stejný. Když se podíváte na zadní stranu, zjistíte, že je něco špatně. A co je tady špatně? Podíváme se, tady asi něco špatně. Ano, je to tady, tahle ta karta má obrácený, převrácený zadní stranu o 180 stupňů. Ještě se přesvědčíme jednou, tady je to všechno stejný a tady je to v obráceně. Všechno stejný a v obráceně. Jo, nevěříš? Zkus to sama, jestli to taky budeš vidět taky tak. Ano, je to tak? Super, tak. A teďka máme převrácený těch 180%. Samé se to ale vícekrát, protože ten mamlas z té laboratoře, jestli snídá vtipnou kaši, tak se mu to stává několikrát za týden. Ukážu další příklad, tyhle ty máme vysvětlený. Stane se i to, že když máte kartu, přední strana všechno stejný, otočíte to a zase zjistíte, že je tady něco špatně. Podíváte se a zase zadní strana je otočena o 180 stupňů. A přitom pozor, vlastní číslo telefonní karty už je správně. Ale je veřejně známo, publikováno, že číslo obráceného přetisku je 64 190 a já tady mám 149 334. To znamená, že ten borec, co to tam dával zpátky z té laboratoře, to dal za tu celou směnu několikrát špatně. Takže tyhle ty karty už nejsou unikáty, protože jsou ve více raritních více kusech. Jo? Takže tohle to byla ukázka, kdy se zadní strana otočí o 180 stupňů. V odborné literatuře se píše, že jsou jenom zadní strany otočeny o 180 stupňů a že přední čipová, že neexistuje žádný doklad. No a my se teďka podíváme, že to není pravda. Existují karty, které mají i čipovou kartu v obráceně. Tak, tadyhle máme nějakýho kocoura Mikeše, tady máme nějakou Himalaj, nějakou roli. Zase všechny karty jsou stejný. Otočíme, podíváme se na zadní stranu a zase zjistíme, že jsou ty karty špatně vytištěny. Ten print probíhal obráceně už na čipové straně. Tadyhle máte čip posunutý, místo, aby byl jako ty ostatní, tak je vpravo. To samé se opakuje u další karty, takže už to není náhoda. Tahle ta karta dokonce dokazuje, že ten potisk probíhá, když už ten čip je v kartě. Přes ten čip je nanosená barva. Tady to tak zřejmě není. Samozřejmě tahle karta je originální, není to žádný padělek. Zkoušelo to čtečkou, je to opravdu pravdivá, tady je číslo, sériové číslo čipu, odpovídá sériovým číslům ostatním kartám, takže tohle je originál, žádný padělek, to samé je tady. Tady se to akorát přes tu barvu nedá udělat pravost jakosti a test. Takže tohle to jsou potisky. Tak a když je to všechno natištěno, tak se to dává do takzvané balíčky. Balíčka vypadá asi takhle. Tady máte příklad.
Karty se tam vloží a takhle se to balí. Každých 5 karet má před sebou červenou kartu, červenou čáru a je to 5 karet. Balí se to po 25, to znamená, tady máte originální balíčky, každý balíček obsahuje 25 telefonních karet. Když ten balíček rozbalíte, jo, takže vidíte 25 karet nepřerušených, jo, to samé tady, 25 karet nepřerušených tady, 25 karet nepřerušených, tady vidíte tu červenou čáru, jak na každých 5 karet. Tak, když se stane, že může se stát, že i tady se dostávají výrobní vady. Výrobní vada je taková, že ty karty, tady máme ukázku, se vloží obráceně, nebo že ten potisk toho balení tady je a tady není, nebo je tady zkrácen, nebo že moduly jsou jeden tlustý drát, jeden tenký, nebo že jsou čísla karty, každý jiný a vzniknou takzvané spojky, co jsou sběratelsky hledané věci. Tak, to jsou tyhle ty spojky. Při tom balení může docházet, že se to svaří, že ta karta posune a svaří se to přímo i s tou kartou. Pak vznikná taková pila neboli traktor. Za mýho mládí před 20 lety to bylo celkem běžný, dneska už jsem to tak dlouho neviděl, ten traktor. To je samozřejmě od svářečky. Tak, a když teda máme ten 25 pás, tak se to takhle po 25 dá do originálního balení a dává se to do těch originálních krabic. Takhle to vypadá o výrobce Gemplus. Na každý krabici máte název, co tam je, kolik to má jednotek, datum, jo, a kolik je tam kusů. Takže tadyhle máme Telekom LED OHA 50 jednotek, rok 96, 200 kusů. To znamená 200 kusů, tady máme 25, tady máme 25, to je 50. Když tam dáte ještě dalších 6, máte 200 kusů. Originál zabalíte a pošlete do Telekomu. Tak, v Telekomu samozřejmě jsou různý sběratelé, kteří si potom hledají tyhle ty úchylky a odchylky a dvojičky a samozřejmě takové zajímavé věci. Ještě bych chtěl upozornit, tadyhle u těch obrácených tisků, že německý katalog, že německý karty to mají taky, není to jenom u českých a tento hodnotí 400 euro kus, když chytnete ten obrácený tisk o 180 stupňů. Katalog v výhledově ukážu taky. No a ještě pozdravuju Skrblíka.